Čau, tady Gamble a vítám vás u dalšího videa z kočiček. Nedej to znova. Nedám. Uporně. A minule někdy minule. Přidali update 6, tak si to dneska zkusíme. A budu to hrát s panem... Svačinkou. Dobrý den. Kolíka. Zdárek. Jsi šrálou. Zdravím, přátelé. A pak je a to. Jak tady máme... Teď. Kamen, poštím toho pítu. Jej, pojď, hrajem. Je to prostě dva, počkej, takhle. Počkej, jak jsou týmy? Ty jsi veprostřed, takhle. Ty to je zaskem. Co dělej? Počkej, uhni tady natáčení, ne? Ty zrušíš natáčení. Taky hraju. Dobrý. Taky co? Ne! Kam já se nemůžu jít? Petře, jsi tady jen prostě kam na to je prostě, tady to je, tady to je. Tři? Capture flag. Prostě jsou dva týmy po třech, že? A je tady pět. A je ryb! Mě zabil! Ty vole! Aj, co děláš, vole, pojďme na polu! Co to mám za týmejka? Počkej, oni to slyší, co říkáme? Jo? Ahoj lidičky, sledujte mě na Pornhubu. Dominiku, to klačneš. Ne, ty si... Dominiku, to klačneš. Děláte, vole. Ale jak chci. To natáčení, vole. Tak to dej ke mně, no, proč ne? To je UFO pojď. Já to nechci. Ty to stopneš, vole, neklikej na to. Neklikej na to. Tyhle, to bude nějaký cringe video. Já to nechci. Tak mi to strč někam. Mami. Tady má někdo naší vajku. Co to za mrtvou tady nějaký? Já už jako hraju, proč to? Kamu jsem se nemůžu dostat. Jsi střelho, ne? Hej, proč to je 3v2? Pojď, Matěj! Ty se respawnuješ, vole. Kam chodí ten retard, kam? Tak ze Star Wars. Já Dominiku. Ty máš šrámo, ty jedeš za mě, vole. Bro, šrámo, já jsem. Ty mám. Další pípání. Jeď tam. Ne, já zruším nahrávání. No, samozřejmě. Počkej, až jdu? Se respawnuješ. Ty vole, já nechci furt pípat. Pojď. Dominiku. Já tě jdu bránit. Někdo mi drží tlačítko. Všichni tryhardy. Až na sváču. Já si jsem valeku, ty debile. Aha, teď už vidím, kdo jsem, dobrý. Ne, ty mi to mačkáš. Ty veky. Ne, ty vole, mi zabil. Ty vole, málem se měl vlajku. To je faka. Můžete, já jdu vzít vlajku. Já jsem někoho zabil. Ne, teď to byl já. Ty pokej, vole, pojď, do se vrnáš. Pípá tak dlouho až stop. Je! Hej! Jenom jdu! Ty se sdílíš, já jsem s tebou akorát mám vlajku. Dělej! No vole, jsme f***, že jo vole? Mám to! Jak byste to mohli vyhrát? Proč jsem dobrej? Tak určitě. Kámo, to je 2-2, že jo? Houno! Jsi vyrovnaný! Ježiši, buď ticho už. Na toho ještě na 10 minut. Ty vole. Proč se to tady máš? Máj, si kusí sejmu cigána pošatýho. Prvě no mačkáš. Sundal jsem Jošku, vole. Jo. A ty se ty stíhá. Ty ani neví, jak se jíbe. To se mám se jenom mačka. Dominik, jak se to mačká? Tady to je na obsazování území. Musíme obsadit co nejvíc území. Ty někoho drží. Já nemůžu hejbat. Vy to držíš. Hej, mě nemůžu nic dělat. Já taky ne. Hej, to je bugnutý. Jsme do toho obsadili území. Hej, ty vole, report to, Gamblovo mobil. Lidička snáší, chtěl říct. To už se dá. Ale já jsem toho zabral hodně. Ty vole, umřel. Už byste úplně k ničemu. Kluci, já jsem umřel. Kluci a holky. Kluci a holko. Ty vole, já jsem to zabil, kámo. Jestli to už necháte. Já to bylo prostě. Všechno, dělej na všechno. Jeď, jeď. Jsem mrtvý, Beriku. Jeden nám tam chybí. Jeď, ty vole, proč chodíš za mě? Budu to, že jsi byl úplně marný. Proč jsi někde motnej, vole. Bylo by dobrý, když jsme získali 33 bodů. To mají neprivilizovaný, vole. Co to je? Ne! Když dáš góla, tak tam bude bedínka. No, se vyplatí. Ty mu někdo sundal, kámo, kde je tady ten? Hej, ty pipej,
na malém golu, pojď! Tak dejte gola do týhle brány, vole! Vy jste p***, vole! Fakt dík. Heřvěj, nepípej. To mě nestřílej, já jsem tvůj. Aha. Já mám jen jejich vlajku. On mě někdo zabil. Já to nesnáším, já to viděl. Něco mi říká, že červený prohrávaj. Něco mi říká, že červený prohrávaj. Dáme druhý kolo. Vyměníme týmy. Jo. Jo, já nechci dát se šrámu. To je jedinej borec, který... Okej, vymění se šráma a domce. Pačes, vole, to je domce. Pačes. Random. A už to domů, vole. Co to je? Debil kůň. Jdi ty prstem, vole. Ty vole. Vojko. Tam máš nějaký cigán. Já nevím vůbec, kdo jsem. Já jsem nějaký Jožka. Já už vím. To je Jožka. Máš ty zabrtí Jožky. Ty vole, jsi s Já jsem tenhle ve spot. Ty vole, jsi točí ten debil. Ne, živej spostě. Vysvětlej, proč ten debil točí, vole. Tak já se mám bojí, vole. Do prd. Aby mohl jít do směru. Já jsem se Když se netočil, tak bych furt drovně. Ty vole. Ty já jsem mrtvej. Jsi měl blízko. Uhlíš toho spawnu. Vole, kej jsem já. Ne, kdybys neměl. Já nevím, kej jsem. No vole. Jako jsem zabil. Mě. Ten hrou? Kdybys neměl ten spawn štít, tak tě zabiju já. Mě to nezdí! Kdo mě šlape na nohu? Já bych chtěl tu vlajku, kámo, do p***e. Mě sebera! Já jsem si myslel, že jsem modrej, vole. Ty vole, můj měl instasnap, ty vole, tě svině. Co to je? Já jsem šráma. Já ho tady nejde. Kucí. Bacha, odcházím se s týmu. Kdo má naši vlajku? Peťo, kdy ti vyjde, že to bude dlouhý. 10 minut. Aby si nemohla reklamy, viď, vole. No, na těch jeho 9 odběratelů, jak mu kolik má odběratelů. A to můžeš. V popise máte kanál Pačese. Můžete se podívat na jeho krásný... Můžete se podívat na jeho krásné video. Jak ukazuje svůj plagát. Teď ho možná dám sem do karty, se můžete podívat. Možná. Hej, já se si už kdy na to zapadá? Hobo. Do snipnu. Ne, já chci tu vlajku. Kuci, my jsme mrtví. Jo, mami. Já neumím, vole, mašku tlačítku. Brání, Julia. Brání. Ty vole, ještě. Dead. Ty jsi nehlo, Krištefe? Kdo to dělá? Máma. Kdo to dělá? Nej, Petře. Tak to nedrží. Pěkně, Petr. Já chci Petra do týmu. Jsem gamble, jo. Jo, gamble. Jo, a jo, vlastně to je jako... Gamble vlastně. Gamble. Co jsi dělal? Jak to nebaví. Mami, pomoc! Proč je to nejede? Kráma mě to drží! Kráma mi to drží! Kráma, ty máš tlačítko vpravo. Jeď! Obsazujte, vy jste teammatey, já jsem všechno obsadil. Cože? No, asi vyhráli. A zpípane, že jsi to posta... Já jsem toho furt zabíjel nahoře Dominika. Dominik, to je borec. Dole, vole. Kámo, já myslím, že jdeme rád kočičky, vole, tady jsou nějaký, vole, cikáni. Bugsy, vole. Co je za tanky? A jo, on je snipenul, to je svině. Ještě jeden kill a vyhrajem, hlavně nechcípni. Dej kill, sestřel ho. No, dobře. Ty vole, Dominiko, jsi špatný. Čekaj, to bylo na killy? Jo. Kámo, ty vole, něco je na killy, na obsazování území a něco na... Já se Dominika bojím. Já se střelím do meček. Střelil jsem dům. Nemám kde bydne. Ty vole, kousek. Ty vole, mě slajbu, to je p***. A co vlastně tady máme dělat? Ne, na killy! Nesmíš chcípnout, sestřel ho! Ty vole! Trefku. Jo! Ty jsi hlupák úplně! Zdej! Cigáne, Miku, vole! Mikulčic, no odkak jsi, vole. Jsem Mikulčic. Vyhučit. Uvidí si prsem, k***a. Míčka snáší. Hej, co je s tím? Já nevím, kde jsem? Ošte máme frýky. Yes! Já jsem dobrý, prostě. Čelec, vole, viděl jsi, tak jsem ho trefil. Já jsem ho taky trefil. Jak do pešky. Už tady prohráváme, že se musí začít snažit. Už je konec. Konec, kluci se vyhráli. Jeeeeee! Víte, co znamená? Dominik vyhrál obě dvě.
pače. Dobrej. Chce mě nic. Tak on měl Loki, měl dobrej. Sájo, dobrej, vole. Vy jste moc dobrej, vole. Pěvá reklama. Jej, reklama, no, vole. Můžu to zablurovat, Peťo. Jo, tak děkuju, že jste si dívali. Co? Na p***. Na p***ko. Tohle to má, tohle to má jenom 10 minut, jo. Nemusíš tam stříhnout ten plakát. A to jsem tam já, jo. Tak já s tebou už nikdy natáčet nebudu teda. Peťo, uděláme jak stream. Gimble, uděláme jak stream. Uděláme určitě. Uděláme stream, na kterým se musí vybrat minimálně. Tak se mějte a papa, navštívte Pačesu v kanál. Papa, já. Brr. Brr.